Tomáš Poznar je vyhlášen podle hlasování fanoušků hráčem utkání. Tomáš, je tady vaše trofej. Gratuluju. Můžu gratulovat i k bodu ze Sparty? Jo. Já myslím, že pro nás má dobrou cenu ten bod i k tomu průběhu, jelikož jsme dvakrát prohrávali. Ve kritickém závěru vyrovnáme, takže euforie trošku, ten bod bereme. Vy jste dal svůj první gól soutěžní Spartě, tak jak chutná? Je to pravda, no. Tak já jsem na tomto stadionu ještě góla nedal a musím říct, že je to hezký stánek a důležité je, že vedl k nějakému bodovému zisku, to je asi hlavní. Neměl ale si Zlín dnes lépe poradit s tou 60-minutovou přesilovkou? Já myslím, že jsme dobře stoupili do toho utkání, že jsme dobře bránili, byli jsme nebezpeční dopředu, Sparta tam měla okénka a po tom vyloučení si myslím, že jsme měli být víc sebevědomější a poradit si s tou situací trošku víc. Pustili jsme Spartu do hodně nepříjemných situací a myslím si, že měli jsme prostě z toho vytěžit víc. Buďme ještě konkrétní, ta vaše branka, byl jste hodně z úhlu, nebál jste se, že Windheim ve skluzu ještě mi zasáhne? Tak já jsem se hlavně potom už, jak to propadlo mezi mě a Milana, tak jsem se snažil to dát do brány a i když to byl jako úhel, tak myslím si, že jsem to trefil dobře a jsem rád, že prostě, jak jsem řekl na začátku, jsem rád, že ten gól vede aspoň k tomu, že vezeme ze Sparty bod. První poločase ještě břevno. Šlo to trefit lépe? To byla škoda, no. Já jsem to chtěl spát na zadní tyč. Ten balon byl dobrý, měl jsem na to čas a bohužel jsem to úplně nenacpal tak, jak jsem chtěl a tím mě to skončilo na břevně, tak je to dvakrát taková škoda. Tomáši, díky. Taky děkuju.